Pojďte! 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 Pojďte nám, poslyšte příběhy našich předků. Pojďte a poslyšte staré pověsti české. Staré pověsti české. České. Hrdíček úsměv, po zrození vlastní milené, hrdostí nechť dme se tvoje rodinu, na svou vlast, na svou vlast. Hrdý vždycky buď, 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 pojďte pam, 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 pam. Staré pověsti české, staré pověsti české. Co se dochovalo z temnoty věku? Slyšte báječná vypravování přešlých pokolení. Vzpomeňte, jaká byla tvářnost naší vlasti, nežli sem vkročilo naše plémě. Ej. Ohromné pralesy se černaly po horách a širokými pruhy se táhly. Na míle hluboko do země, všude dost kumby, zatím neudělávané. Hojnost rozličného ptactva. Tučňák. Rána. Avra. Kuku. Kukačka. Kuku. Ha, ha. Divoký kanec rozrýval kyprou lesní půdu a hustým spletitým podrostem drali se. Liška. Divoká kočka. Jelen. Volně přebíhal. A s tím? Bek. Stádo laní. Bek, bek. V černých lesích. Bek, bek. Přebýval bek. Gru. Ale přátelé, přátelé, váš útěk před medvědem jest zbytečný. Neb se nacházíme v dávném starověku. Kdy ještě zvěř těchto končinách, které dnes nazýváme Čechy, nepoznala člověka. Proto ho nemohla ani zákeřně napadnout. Tak tedy v černých lesích přebýval
kamarád medvěd. Medvěd vyhledával duté kmeny. Medvěd vyhledával duté kmeny s medovými ústřelami. Medvěd vyhledával duté kmeny. Medvěd vyhledával duté kmeny s medovými plásty včel. Vyhledával duté kmeny s medovými plásty včel. Zvučeli stroby. No, nepřátelé, tož co jsem povídal, nic zátežného, pouhé kočkování, zkrátka starověk. Pěkně děkuju. Zurčely potoky. Zurky. Hučely řeky plné ryb. Zrna ryzího zlata. Ne! Ano! Všude jana síla a bohatství. Země dobrá svou hojností a plodností čekala na svůj lid, který by užil jejich darů. A zatím... Země, která je z pravlastí všech Slovanů, strhl se krvavý boj o meze a dědiny. Povstal nám proti rodu. Příbuzní bojovali proti příbuzní. Ubili se navzájem.
kořen najdem zem zaslíbenou. Na
upatí hory, jež se nazývá Říp. Vojvodové a starší rodu pohledali kolem půdu a znamenali, že je... Úrodná! Praotec Čech nelenil a bystrým krokem vystoupil na temeno Řípu. Když se zahleděl do nedosírné dálky, s radostí zjistil, že jde o utěšený kraj i povolal svůj lid k sobě. Cesta naše ukončena. Vy jste, to je ta země zaslíbená. Zvěře a ptáků plná. Medem oplývající. Zde bude všeho hojnost. Tato země nám bude dobrou obranou proti nepřátelům. Hle! Země po vaší vůli. Jen jména nemá. Rozvažte, jakým jménem by měla být jmenována. No tvým jménem nech se jmenuje. Živo a čilo. Bylo v dědinách i venku. Z pastvin se ozýval hlas píšťa nebo troubení dlouhých pastýřských trub. Na polích, na lukách i na sadě hlaholili písně mladé čeledi. Muži pásli stáda. Hájili je proti šelmám a pracovali na polích i v lese. Muži pásli stáda, hájili je proti šelmám a pracovali na polích i v lese. Taky na mezi. Na mezi. Na mezi. Na mezi. Thank you.
na spory o dědiny a mezi. Rozdy.
Lesnaté krajiny. Je pozor! Je. Bažiny. Jak poslové ostroh i lesnatou krajinu kolem ohlédli, jako vnuknutím bohu na té skále zvolali. To je ono, to je to místo vyvolené. Jaká hloubka! Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, 51, 52, 63, 64, 75, 76, 87, 88, 99, Žbruň. Do jaké výšky se bude vypínat tatínku v hra? Bude to zajisté nejvýše stojící hrad v celé naší zemi. A budeme mu říkat, Vyšehrad. To je ono, Vyšehrad. Klam, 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 i vystavili prapředkové na té skále hrad mistrný, chýlem tesařským, z mocných kád starých dubů a smrků. Kde nebylo strmé skály, tam vykopali hluboké příkopy. Stavení bylo prostorných síní a mohutných sloupek. Ale hlavně tichých jizbic. Tichých jizbic. Také široká prostranství pro sněmy a shromáždění lidu. A na ten hrad slavně uvedli proka. Milovali moudrého vojvodu, nech za jeho panování vrátilo se požehnání veškerým krajinám. Všude měli hojnost, i ve stodolách, i ve stájích. Mír zůstával, pokud krok zemi spravoval, a to bylo více než 30 roků. Přišel však den, kdy vojvoda krok vydechl naposled. Tati, tati, tati! Jak známo z českých dějin? Není kvára, není kvára, boj! Je! Vyšli všichni do posvátného háje u pramene jezerky. Jo! Děkujeme! Vladyko! Vy, Vybuše!
dávno z lidu. Je to paradaj, ten náš český kraj. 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 Asi prostřed cesty v malu pod Kavčí horou ze nenadání proti průvodu vyrazil divočák. Ten náš český kraj. Mým potěšením je trapit škody v obě. Celé lány už jsem rozválel. Je ze mě strach. Umím vysoko vyskakovat. Všichni přede mnou utíkají. Co to bylo? Zlý sekáč, asi šestiletý. Kdo ho pro boha vymyslel? Staré pověsti české, české. I pokračovali všichni kůzy do posvátného háje u prameny jezer. Kdo? Kdo? Je to paradaj, ten náš český kraj. Je to paradaj, ten náš český kraj. A šli, a šli. Ten náš český kraj. Je to šli, a šli. Ten náš český kraj. Je to paradaj. Ten náš český kraj, je to paradaj. Na důli, na vyvoleném místě. Kála, jezerka. Hele, jezerka. První promluvil starý lev. Panování by mělo zůstat v rodě Krokově. Jsou tu s námi Keta, Gazi i Libuše, které po svém otci vynikají moudrostí a ušlechtilou myslí. A já navrhuji Libušku, až je ten nejmladší, všichni k ní zhlížíme s největší odpadností. Je spaněná, chování vlídného, řečí na víné jistá a rozšapná. Když všechna líbezná kráčí kolem, tu i starcí velebíř kouce. Nad mateř je sličnější, nad otce moudřejší. Vzdávám se panování ve prospěch Libuše. Já také. Co? Libuše, nahrad! To je ono! Libuše, nahrad! Kněžno, ať zhyne, chceš-li? Nechci.
položte mi k nohám nožtě. Oj, hned ti břicho rozpářovat. Souváme z herecké šatny, neb skončila přestávka. A jak slíbeno, pokračují staré pověsti české, české. České, české, Kněžna Libuše věští. Libuše věští, věští. Vidím veliké město, jehož sláva se bude dotýkat i hvězd. Na polední straně vedle lesa Strahova 30 hlavů od Vyšehradu je místo, které obíhá řeka Vltava. Tam, když přijdete, najdete člověka, který trsá Jeho sláva, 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 věc.
řešíme. Jaký spor přivádí bratry Klanovice na mocný Vyšehrad? Uplatňuji nárok na celé dědictví po zesnulém otci. Jsem starší mého bratra Šťáhlava a mám právo na všechny role a meze. Není to pravda, jen vzpomeň, otec si nás oba dva k smrtelnému loži povolal a než naposledy vydechnul. Majetek spravedlivě rozdělil! Výmysl chorého mozku! Čeho? Celé dědictví náleží podle práva mě, staršímu, tak jak to chodí u sousedních kmenů německých! Nebudeme se řídit cizím mravem! Neď podle zvyku našich otců oba bratři buď spolu vládnou, nebo se rozdělí stejnou měrou. Sotva to dořekla, zmocnil se Chrunošek divoký hněv. Jiskře očima vykřikl. Zaklel. A začal, jako když spustí nahrý liavec. Takové tu právo. Však kdo soudí? Ženská. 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 Dlouhých hlasů, ale krátkého rozumu. Šít umí, příst umí, na to je. Ale soudit! Ať si šije, že? Ať si přede, ale ať nesoudí. Hanba mužů, kterým žena vládne. Sost neuznávám, protože je z ženy. Hadi muž! Pěstí se do hlavy bušil a za vášnivé řeči slinou si bradu přísněl. To je líp zhynout, nežli uznat takovouhle vládu. Ano. Žena jsem a jako žena se chová. Nelíbí se vám, že vás nesoudím železnou metlou? Mě ano. Muž, nech vám železnou rukou vládne muž. Je, zvolte si knížete a já jej přijmu za chotu. Sama si zvol manžela, jenž nám bude moudrým knížetem. To je ono, sama si zvol manžela. Tom Libuše vstal a vztyčená nad nimi stáhla ruce. Naraz vše stichlo. Hle! Za oněmi horami, blízko řeky Bíliny je dědina a v ní rod stanicí. Vezměte sukni, plášť a oblečení, které knížeti sluší, a přivěďte sobě knížete a mě manžel. Jmenuje se Přemys a jeho pokolení bude panovat i v naší zemi všem plemenům až na věky. To se uvidí. Průvodu se řadit. Lekové, hladikové. A šťa. Oj, a jsou v prachu. Kam tak kvapete? Ještě není věžba u konce. Vraťte se, Libuše nedomluvila. Odpust, sestro, nestačila jsem doslovit a již byli v prachu. Nemám ti co odpouštět, jest to chyba mužů. Cestu ke stanicím nenajdou a všude se budou muset vyprávat. Je to ale zbrklé plémě, mám poběhnout za nimi. Nikam nepobíhej, sami se vrátí a rádi moji věštbu vyslechnou až do konce. Jen co Perunovu píseň zapějeme, máme naše posly zpět na Vyšehradu. Thank you.
naše noši. Nesmysl, tady to vůbec neznám. Pojďte. A poslyšte. No slyšíte? Co? Já slyším šuměnku v mělinu. Jsem spadl, počkej. Říkám, slyším šuměnku v mělinu. Ale to ti šumí v hlavě. A tobě šumí, ty. Hej, Maria Statínoku. No ty, Maria Statínoku, řekni, kudy vede cesta do stadic. Neznám. Neboj se, bohatě se ti odmení. Řekni, kudy, kudy, řekni. Tam do těch bažin, to ne, řekni kudy. A neví, neví, nic neví. A možná schválně nic neví. Možná je to zdejší labka a má o sebe strach. Vypadá to, že jsme na místě. Tohle pole má na déle i na šíř 120 kroků. Pěkné pole, úrodné. Jo, tady nám už raší. A tady už máme vymláčeno. Ale vážně. Podle předpovědí má náš vojvoda na tomhle poli orat dvěma voli, to jsme správně. Co? Že jsme správně. Cože? Nic, voli. A kde je ten místo? Kde je ten rabka? Ukradl mi můj stříbrný náramek, který jsem před lety dostal od vojvody Krokále. Já ho najdu. Tak. Ty mizero. Ty labko, vrát mi můj náramek! Je! Počkej, jsme člověkej, halo! Počkej, jsme člověkej, halo! Co to děláš? A co to máš na ruce? No? Já, teda to je ostuda, který to byl. Prosím vás, promiňte. Víte, hustí rady někdy trošku hr a třeba je dneska jí přepracovat. Já se obouvám. A já opravdu nechápu, jak jsem ten náramek mohl dostat na levou ruku, když ho zásadně nosím na pravé, tomu opravdu nerozumím. Teda, mám jedno řešení, leda, že bych si ho dal do levé kapsy a potom při obleji. Tání? No moment. Mám jantarovou sponu pro svoji ženu. Ty mizero. Vrát si moji sponu! Nebo, tak už to. Dovolím si ti rada o tě pomluvit. Ovšem nelze popřít, že se v Čechách ve starověku pěkně kradlo. Tak tak, nebudeme si mazat hned kolem hůl, kolem hůl. Ty ve starověku byli pěkně kudáleni. Jako dnes, nebo! Konečně vyhledat stanice, ať můžeme dohrát staré pověsti. České, české, ba-ba-da-ba-da-ba-da, ba-ba-da-ba-da, no-ba-da-ba-da-ba-da, ba-ba-da-ba-da-ba, ba-ba-da-ba-da-ba-da. Aha. Vyše. Daleko jsme nedošli. Jak je to možné? Celý den se motáme kolem Vyšehradu. Tak co, vážení lechové a vladykové? Našli, našli. Nenašli, nenašli. No jo, no proč jste našli, když jste nevyslechli dokonce Libušinovi šní slovo? Přijměte naší omluvu, velevážená kněžno. Však vězte, že jsme za svoji bezhlavou pošetilost sami potrestáni. Veškeré kvátování, toliko prodivou zvěř, dobré jest. Pokračujeme však tam, kde jsme před vaším kvátem přestali. Ty šli za oni hory. Čelo průvodu se řadí. Lekové. Vladykové. Až dál. Však by opustili? Libuše k ním znovu promluví. Cesty hledat nebudete, aniž se ptáte. Můj kůň Bělou vás povede. Před kterým člověkem se zastaví a zařekce, ten bude v naší zemi panovat. Mě teprve uvěříte, pánové, až svého vojvodu na železném skole jízdí uzříte. Bělouši, přijde! Libušin kůň šel jistě a pružně, ani krok nevybočil z cesty. Za ním též pružně kráčí. Lechové! Vladykové! Pašťa! Přijde! A za ním! A tam? Tak, tak.
a mazaný vladyka, přesomysl okáč. Cestu průvodu za lesem zastavím a povím, že jsem přemysl oráč. Hlubíkům zařechtá a já se stanu vojvodou české země. O, jak chytré, o, jak mazané, o, jak české. Ha! Bělouříš plačí. Hyje! Za ním! No, nepočí, raká. Svoje bělouši jsem přemysl okáč a co to melu, jsem přemysl oráč, pro kterého tě kněžna Libuše posílá. Oh. Co je? Co to? Ani krok nevybočil bělouš z cesty, nic ho nevyvedlo z jeho dráhy. Bělouši! Lidé český, bělouš poznal svého pána. Přemysla oráče, zazechtá potrem. Fuj, fuj, fuj! Podívejte, bělouš kráčí dále, ni vlevo, ni vpravo zraků neobrací. Což? Tamten není přemysl oráč. No paže není. Vladyka přemysl okáč je to ten známý podvodník. Z tí svojí se chtěl zmocnit českého druhu. Není času soudit i křivé úmysly. Vladyka okáče. Onem zabijou, že mi se zabije. O, jak neukváře neodpustí ti těm, kteří tě podváděli. O, jak české vlado. Bělouš kráčel dál bystrým krokem, když pak v širém poli zastavili v slabém stínu rudokmenné sosny, aby si odpočinuli. Bělouš tiše postál, sám pak jako první na další cestu vykročil. Hyje! Hele, bělouš si ti krát! Hraní, nevačí! Hraní! Ať tam neuteče! Třetího dne ráno dorazili k dědince mezi stráněmi. Když dobíhali k vesnici, uviděli malého chlapce a sedí na stromě. Utál. Je, hej, hej, rozkošný chlapečku, jsou tam to stadice a přebývám tam už jménem Přemysl. Jo, tamhle to jsou stadice a tamhle v poli pohání náš Přemysl dva voly. Tamhle, ne? Ne, tamhle. No, společně. Když mi koráči širokou mezi, když se mi přiblížili, bělouš zastavil. Muži blažení. Kníže nám, boji, souzení, buď zdrav a vítej. Vítej. Kněžna Libuše a celý národ z Čechů ti vzkazují, abys přijal vládu tobě a tvým potomkům souzenou. Tebe jsme si zvolili za svého správce, ochránce a knížete. Zácní lekové a vladikové, radste se mnou k radici zasednouti. Sýr, chléb i tvaroch sobě berte. Nic se neupej, ten železný stůl, o kterém hovořila kněžna Libuše. Železný. Dovolení. Odpust, Přemysle. Proč však na železném stole a ne na mezi pokrmy pojídáš? Proto jím na železném stole, abyste věděli, že můj rod bude ve vládě železný. Oh!
smějte, čas pokoj orejte, čas slízejí, proti nebří nevyšlejte. Lechové a Ladikové vyšla jim vstříc Lidušky.
šla v bělostné říze, krásná a nešená. Já? Co? Znešená. Radostné pohnutí jí zazářilo z očí, když spatřila přemysl. Něžně si podali hrabice a blažení vešli do posazen na kamenný knížecí stolec. Vzejde blaho.